Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's playe Dishonored 2. Nacházíme se stále ještě ve vile Aramise Stiltna, řekněme zrujnované vile Aramise Stiltna, ale díky této šikovné věcičce, kterou držím v ruce, čili takovému, řekněme, přenosnému stroji času, máme možnost nahlédnout i do minulosti, kdy tato budova vypadala o poznání lépe. A máme možnost procházet časem tedy a využívat toho všemožnými způsoby, což se mi zatím relativně dařilo. Jak vidíte, nacházíme se zhruba nějakých 20 metrů vzdušnou čarou od místa určení, kde bych tedy měl nalézt tu kombinaci. Máme tady jedna, dva, minimálně dva s... teď jsem uhýbal úplně zbytečně, protože samozřejmě nejsem ještě v té minulosti, kde jsou ti strážní, jsem právě v přítomnosti, kde tady jsou naopak. Do prdele! Nejsou tady strážní, ale je tady tahle potvora. Vypadá to, že mě jenom se snaží nějak odtlačit. Pamatujte, že se snažím nezabíjet. Mám tady, já nechci, aby zdrhl, já chci ideálně, aby zdechl. Můžu ho oslepit a potom by ho mohl teoreticky omráčit. To není úplně špatný nápad. Že by to vzdal? Tak pojď. Tak, už jsem myslel, že se mi to nepodaří. Vypadalo to na vteřinku. A že to nebude možné. Ale povedlo se. Jak jste mohli vidět ten nápis... Jeho název je jakoby, řekněme, hlídač hnízda, nebo pečovatel hnízda, řekněme. Což je zajímavé, jaké hnízdo samozřejmě víme. Takže se s nimi vypořádám. Doufám, že jich tady není o moc více teda. To ideálně, nějak to tady publikává, nevím, co to je. Jestli korvo má nějaké halucinace, nicméně... Útok! Zdá se mi to, nebo se korvo nějak rapidně zrychlil s tím sekáním. Musíme zautočit na hnízdo. To je úplně nejzásadnější. A ještě vy. Poslední potvůrky, které nám tady zbyly. Sebereme, co se dá. Fuh, to bychom měli. Podíváme se do minulosti. Myslím, že jsem někde přímo u toho strážného. Tady bude problém se postavit nějak, no, jak vidíte, tady je totiž, řekněme, ten kokon. A já se tedy tím pádem jakoby nemůžu postavit za něj, abych se mohl potom, ale, přece jen to půjde. A ten druhý tady pochoduje kolem. To opět je proveditelné, ten třetí bude, až čtvrtý. Whatever happened seems to be centered at some focal point. Hej, to se dělá špehovat své zaměstnavatele, to se nedělá teda. Podívám se ještě tady stále v té minulosti, si to projdu kolem dokola alespoň. Runa nebo Bonchan poblíž. Ještě nahoru, traf se. Tak, to bychom měli, vy mi neutečete, to... Zapomeňte na to, tolik vás nenechám utéct. No dobře, několik přece jen ano. Běžte, utečte. A do hajzlu. Já tady nejsem. Nejsem tady. Jsem připraven. V případě nouze na tebe použít další oslepující šipku. Takže zvaž své kroky. Běž pryč, otoč se a vypadni. Nebo bude po tobě. Stejně ho budu muset sejmout, ať mi tady neoxiduje. Nicméně ideálně... Neotačeš se, ať tě to ani nenapadne se otočit. Uf, ušetřil jsem oslepující šipku, což je geniální. Myslím, že tady v té minulosti až tolik nesejde na tom, kde ho nechám. Tady není moc příležitostí, kdo by ho mohl vidět. To jsem nechtěl. Chtěl jsem si tady pozbírat, dozbírat ten Blood Ember. Tady jsou zavřené dveře do výtahu. Předpokládám.
Aha, ono se to dá totiž přivolat. Ale nic mi nepřijede. Tady máme poznámku. Mapa. To je sice pěkné. Nicméně mě spíš zajímá ta poznámka. Pro pana Aramise Stiltna. Drahý pane, s určitým zrušením vám píšeme ohledně té plánované, ohledně toho plánovaného rozšíření vašeho domu. Jsme připraveni odhalit naše plány pro nový, jakoby funkční a zajímavý, jakoby kancelářský prostor. Budete mít čas si prohlédnout naše nákresy v nejbližších týdnech? Jsme vám kompletně k dispozici a připraveni zahájit jakoby konstrukci v okamžiku, kdy jakoby nám dáte potvrzení. S úctou K. Kierkegaard a A. Muranova. OK. Tak nevím, jestli se k tomu dostali, k tomu rozšíření, nebo ne. Možná se to rozdím, možná nikoli. Hele, uspávací šipka, tak to je velká cennost. Ještě něco? Teď už, ne, tady je vlastně druhá várka těch hnízd, nebo respektive třetí várka. Měl bych si to uložit, když jsem se zbavil dalšího toho hajzlíka. No, je to tady zatraceně velké. Je to obrovské a tady v té minulosti, v tomhle úseku jich je tady strašně moc. Pojďme se pořádat se zbytkem těch krvavých much. Krvomuch, krvavých much. Nazývejte se jak chcete, je po vás. Tak, tentokrát mi neunikl téměř žádný. Wow, tady toho je. Poklad. Tak, udělám kolečko kolem dokola, ať to tady mám prozkoumáno. Ať vím, co kde je, co mě čeká, co mě nemine. Nebudu se zaobírat vůbec minulostí a to už jsem zpátky? Ano, ano, to už jsem zpátky. Tak, teď bych se mohl začít zaobírat minulostí. Čili, tady je jedna z možností. Aha, to je zajímavé. Protože tady je to nějak zasypáno a tam se jakoby v přítomnosti nedostanu. Nicméně v minulosti ano. Každopádně pojďme se tady podívat dál. Takže tady je jeden. Chodí někde tady a občas si asi sedne na to zabradlí. Což je mírný problém, ale jenom mírný. Potom, tady máme... Tak to bylo ještě až za rohem, kde byli ti dva elitní červení. Tady se případně můžu schovat. V případě nouze, v případě potřeby. Kde jste zmizeli, hoši? Hele, Blood Ember, který bych tady málem nechal. Jo, tady to bylo podle mě. Ti jsou stále tam. A ještě... Kde jsem viděl toho? Jo, tady je, to už ho vím. Ten tady sedí. Nesedí. Seděl chvíli. A teď už se rozhodl pochodovat. A tady máme dalšího. Ten by měl být poměrně snadná kořist, protože jak vidíte, on je otočený zády a nikdo další by ho neměl vidět, teoreticky. Kromě toho, který tam seděl předtím na tom zábradlí, který když teoreticky nos tady bude procházet, tak by mohl. Nicméně, uložíme si to, připravíme si to na okamžik, kdy nám Mr. Modrásek se rozhodne stealth samozřejmě odkráčet pryč a poté odneseme mrtvolku, co nejdále to bude možné. Už. Teď jsem něco udělal, nevím co. Dobrá, tak to se nepovedlo. Myslím, že teď už by asi nebyla... on tam sedí? Myslíte, že mě... To je nebezpečné, když tam sedí a nestojí a není tam otočený zády. On, myslím, z toho sedu přejde do hlídání chviličku, alespoň bude stát a... Ano, a toho bych měl okamžitě využít. 3, 2, 1, teď. To je veterán dokonce, to není elitní. Myslím, že už jde. A pokud nešel, tak je to problém, protože mě teď uvidí, takže jsem připraven... Ne, víte co? Já jsem připraven co udělat? Jsem připraven zmizet a hlídat ho zpozdali. Nejsem připraven zmizet. Pojď. Doufám, že jsi to nezakřičel příliš nahlas, tak aby tě někdo mohl slyšet.
A počkej tady, to není úplně dobré místo, kde bych si měl nechávat mrtvoláky. Čili... Já nemůžu používat síly, já jsem úplně zapomněl, že nemůžu používat síly. Čili... Ti dva tam jsou celkem zaneprázdnění. Toho nesundám, jakmile bude na tom zábradlí, takže já mu... Víte, co udělám? Přesunu se v čase. A vyřeším to takhle. Ne, ne, nesedej si ještě! To bylo těsné. Slyším další kroky a ty jdou podle mě jakoby ze spoda. Nikoli... Tady, počkat, tady jsem... Tady byl čistý prostor v minulosti. V přítomnosti ano, ale v minulosti si nejsem jistý. Nicméně věřím, že tady to bude relativně v bezpečí. Podívám se rychle na srdce, jak to máme. Hele, hele, to bych tady nechal. A nic tam není. No, trošku jsme si stiskli srdíčko. No jo, to se nám nesplní, milá Jessamine. To se nám bohužel nikdy nesplní. Za ruce se určitě držet nebudeme, ale držím tvé srdce alespoň. A i to se počítá. Čili, to bychom měli z této strany odstraněné všechny. A teď tím pádem bych se mohl vypořádat tady s mistry červeňáky. uložíme si to. Tak, jak bych se s vámi mohl vypořádat? Tady by to mohlo být dvojkombo. Myslíte si, že bude zaneprázdněn až tak důkladně? Tady je ta kombinace, ten zámek. 053. Vydá, ale tady je to poškozeno, takže to mi moc nepomůže. Každopádně. Myslíte si, že se povede odstranit tohoto, aniž by to slyšel jeho kolega o kousek před ním? Zkusit to můžu samozřejmě. Takže pojďme na to. Slyšel to! Sekni ho! Ne, samozřejmě, pokud ho sekne, zabije ho. Což samozřejmě uchrání můj život. Nicméně... Způsobí to vyšší chaos té mise. Způsobí to další problémy. Takže ne. Takže tak to nejde, takže budu muset udělat dvojkombo. Našel jsem přece jednu spací šipku navíc, takže to nebude plýtvání. Bude to použití prostředků nutných k dalšímu postupu. Nazývejme to třeba takhle. Takže, pojďme se připravit. Pojďme se tady přesunout. A pojďme okamžitě dát spací šipku. A raz, dva, tři. Teď. A máme dvě muchy jednou ranou. Elitního. Hele. Min. Ne, nechtěl jsem ho položit. Mince bych zvládl zvednout i s ním na ramenou. Tak, přidaj se ke svým kolegům. Jak to bývá obvykle. Pěkně se opři. Ať se ti neodkrví mozek, kdyby z náhodou byl vzhůru nohama. Takhle budeš pěkně opřený. V pohodlí. A no, možná, že to pohodlí právě skončí, když tam hodím toho dalšího. To jsem nechtěl teď tak. Sakra, teď jsem si zničil to krytí těch mrtvolek v uvozovkách. Teď je každý uvidí. Nicméně, pojďme se podívat na tu kombinaci, co a jak by se s tím dalo provést. Protože to vypadalo... Ono to totiž vypadalo, když bych si dal znova ten stroj času. Tak to vypadalo, že tady je to prostě porouchané. 06. Počkat, tohle je přítomnost. Podíváme se do přítomnosti a podívám se, jestli se dají ty... No ale v minulosti, kámo, protože tady s tím nemůžeš operovat nijak. Wow, tak to jsou snad první dveře, ve kterých nevidíme ani klíčovou dírkou.
To je zajímavé. Teoreticky bych mohl vyskoušet... Tohle by... To je blbost. Tohle nemůže být správná... Takto. Mohla tady být správná kombinace, pak to přestalo fungovat. Vidíte, že tady je nějaký zkrat. Tím pádem ty dveře jsou zavřené, i když by tady byla správná kombinace. Takže mohl bych zkusit 0, 6 a uprostřed nějaké jiné, jak libovolné číslo. A třeba to bude fungovat. Takže tady máme dát 6, 0 tady máme a uprostřed zkusím nějaké jiné číslo. A vypadá to, že ne. Vypadá to, že ne. Čili tady. Aha, tím teprve vycházím jakoby z té budovy na další část té mise, jakoby na nějakou zahradu zadní. To... Já bych se ještě rád podíval tady, co tady uvidím. Tady jsem v té hale, kde jsem byl nahoře, takže tam teoreticky zatím nějak extra nutně nepotřebuju být. Můžu se najíst a doplnit si zdraví, můžu si uložit hru taky. Můžu si dát samozřejmě sneak. Někdo tu mluví. A velice blízko. Ale může to jít ze spo... tady mám nějakou služku. Co se tady děje? Jo tak, oni mě vidí. Aha. Jasně, já myslím, že si povídají spolu. Říkám, o čem to mluví, sakra? A oni mluvili na mě. Že pokud neodejdu, že zavolají pomoc a udělala už to? Myslíte si, že je bezpečné pokračovat, když je potenciál? Nějaký rozruch jsem způsobil. To je celkem patrné. To je možná. Tak, podíváme se do... Podíváme se do přítomnosti rewardu, který nepotřebuju. Pro zaměstnance a jakoby pracovníci přijdou dnes v noci opravit okna. Je to jediný čas, kdy jsem je mohl jakoby přimět, aby přišli a udělali mi přednášku o tom, jak byli strašně zaneprázdnění pro měsíce. A dnes noci je pouze to, ta poslední možnost, kdy to pro nás můžou udělat. Připomněl jsem jim, že pan Aramis Stilton, že jde o pana Aramis Stiltona a oni řekli, že je nezajímá, i kdyby to byl Vevora samotný, je to pro ně buď teď, anebo zase nikdy až na x dalších měsíců. Takže nechte je být, ať to prostě spraví. OK. Aha. Tady je to rozpracováno, zdá se. To je pracovník a to je strážní. No, takže oni na to makají. To znamená, že jich je tady hodně. Že jich je tady zatraceně hodně. A že... sakra, podívejte se, jak se to neustále větví. Neustále to někam pokračuje, všechny ty místnosti. Opravdu to nemá konce. Je to alespoň zablokováno, tak alespoň něco, když už nic. Prosím. Yes, tady je slepá ulička, čili nevětví se to nikam dále. Spoustu věcí, které nepotřebuji. To netuším, co to je. Ani to asi nechci vědět, co to je. Ale hele, máme tady sušenou ještěrku na klacíku. Tak to čistě ze zvědavosti zkusím. Zdraví jsem nepotřeboval, ale ještěrku jsem tady přece nemohl nechat jen tak ležet. To je velká delikatesa. Pravděpodobně. I když to by se asi jinak neválela ve vaně, kdyby to byla velká delikatesa. Nicméně můžu se přesunout v čase a nedělat tu toho kraval. To můžu. Budeme tady mít elixír, který nebudu potřebovat, protože jsem plný. Máme tady šuplík, který obsahuje velké nic. A tady také nic.
Podívám se, jak to vypadá. Byli tam podle mě tři, dva ti pracanti a jeden ten strážný. Ale já myslím, že bezpečnější bude, když se vrátím v čase. Projdu si zde. Tak, teď je tady jeden. Druhý. Kde je ten strážný? Kde je ten strážný? Kam zmizel ten zmetek? Vidíte ho někde? Protože já ho teda nevidím. Kam zmizel? Hledá tady někde? Nevidím ho tu nikde. Tak. Neschovává se pod postelí? Není ani pod postelí, ani na posteli. Co to bylo? Tak on podle mě někde zmizel a našel tam ty mrtvoly. Pojďme rychle zpět. Pojďme rychle zpět. Do prdele, on je všechny probral, že? To snad ne. Ne, všechny ne, jenom ty elitní. Kam jdeš, kam jdeš? Ani slovo. Kolikrát ještě budu muset... Sakra, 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 zpátky. Padej zpátky. Nikdo, rychle. Jak to, že cíl zablokován? Teď už není zablokován. Tak. Kam šel? Jednoho jsme našli, ale všeli dva. Podle mě tam byl ještě někde další, o kterého se budu muset postarat. Ale víte, co je zvláštní? Protože ten frajer, který byl tam mezi těmi pracovníky, on byl v modrém. Pokud mi paměť slouží ještě alespoň trochu dobře, tak byl podle mě v modrém. A tady jsem viděl jenom jakoby dva červené. Tady máme toho modrázka, možná, že jakoby... Víte co, probudil a pak si řekl, že to je dost pro jeho dnešní pracovní den, že více se namáhat nebude, což je samozřejmě dost dobře možné. Já myslím, že asi na čase uložit si to někde ručně, protože a poněvadž se nám to tady trošku sype, máme tady drobný problém. A tohle je problém číslo dvě, protože ho nemůžu takhle, když sedí. Of course I can read. What's he think? I'm stupid? Yes. Opravdu musíte být perfektně... musíte stát úplně na dokonalém místě. Jinak se vám to nepodaří. Tak, to bychom měli, ale stále je tady někde ten druhý červenásek. A on podle mě sešel dolů někde... do té hlavní chodby. Tady. Zůstaň tady a ani hnout. Slyším kroky. Já si budu muset odstranit všechny z té chodby, proč oni tady budou neustále chodit nahoru, neustále budou probouzet ty zmetky. Oh-oh. Nechceš něco prozkoumat? Hej! Sakra, ten je hluchý jak pařez. Toho jsem neměl nechat se jít dolů, protože on se tady vrátí, a to bude problém. Tak kolik jich tu máme? Máme tu tři. Nemám blink, takže teoreticky... Jednoho bych mohl sundat skokem dolů. Kolik jich tady je? Myslíte, že tady jsou další? Já to zkusím, dámy a pánové, takže pojďme si to uložit. Neodcházej mi nikam, když tě chci sejmout. Rozumíš? Dobře, tak mi překázalo trochu plán. Pojďme si skočit na lustr.
Tady budu mít lepší rozhled po všech stranách. Teoreticky. Tady je alarm mimochodem. Tak tohle bude ještě masakr. Teoreticky kolik jsem... čtyři uspávací šípky. Čtyři uspávací šípky. Jednoho bych mohl uspát, druhého třeba omráčit. Myslíte, že mě uvidí, když bych skočil tady? A nebo si mám na něj počkat? To je otázka. Teď baboráť. On tady vypadá, že... Huh. Bezpečnostní panel. Máme 5 rewire toolů. Proč je konečně nevyužít? A navíc tady najdem další. Takže fajn. Ale pojďme z druhé strany, pojďme z druhé strany. Hlavně potřebuju toho červeného zmetka zase někde najít, protože ten už podle mě je zase nahoře a zase tam někde oživuje. Koho nemá. Nikdo. Nikdo tam není. Nikoho si neviděl, nikoho si neslyšel. Rychle. Jak to vypadá tady, mimochodem? Do prdele, to vypadá, že tam budou další asi. Tady ho nechat nemůžu. Já ho potřebuji zanést. Neměl jsem na vybranou. Dají se... Paráda, takže vy i takhle můžete pěkně eschovat. Tak to jsem nevěděl, že tam vlezeme i s mrtvolou na zádech, že ho budu moci takhle přesunout. Každopádně už mám jenom dvě uspávací šipky, tak doufám, že už jich nebudu příliš mnoho potřebovat. Tak. Tady vás snad nikdo nenajde, kromě možná nějakých krys, pavouků a podobně. Tak pojď, veteráne. Veterán nebo ne? Dopadneš stejně jako tví podřadní kolegové. Já žádné rozdíly nedělám ve svých cílech. Tak, teď je na čase destinace zablokována, protože, tady se asi nedá jít, tady je to celé možná nějak. Ono tady vlastně bylo zakopáno, že ano? Alarm je vypnut, zdá se. A tady už můžu. Dobrá. Nicméně pojďme řešit tuto situaci. Myslíte si, že už... Kdo to je? Oni se nám tady probouzejí. A ještě se zasekl, takže já tam teoreticky tam můžu. Můžu tam teoreticky tak, že se přesunu v čase. Dostanu se za něj. Kam chce žít? Vysvětli mi to. Potvoro jedna. Další hlasy. Oni se zase všichni nějak probrali, nebo co. Tak buď byl ve hře nějaký patch, který způsobuje, že se vám jakoby probouží ti strážní, když je nezabijete jakoby natvrdo. Protože já jsem tam prostě všechno vyčistil a teď tady prostě neustále vidím nové strážné v místech, kde už jsem vše vyčistil, takže tady něco nehraje a asi prostě nemám na výběr, než okamžitě odsud zmizet a pokračovat tedy nevím, jestli to je zahrada nebo dvoreček. To bude asi něco pořádně velkého, bych tak typoval, když to potřebuje vlastní loading. Tak to bude něco masivního asi. Tohle je teda masivní mise, abych pravdu řekl. Do minulosti tady ale nemůžu jít v této oblasti. A, můžu. A asi bych to měl také udělat. No já nejenom, že to můžu udělat, a to musím také udělat.
Fuh. To bychom měli. Naštěstí tady zatím hnedka nejsou z kraje někde nějací psi nebo ti, říkejme jim třeba pracovně zombíci. Každopádně dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Teoreticky už se blížím, no samozřejmě, že tady máme další psy. Teoreticky už se blížím, ještě se podívám, jak to tady vypadá. Je to pan Aramis? V minulosti, kdo ví. Každopádně dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Tohle je zatím asi jedna z nejdelších misí do posud. A vypadá to, že stále ještě mám před sebou spoustu práce. Každopádně, já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky a brzy zase... Potvoro jedna! Pojď sem! A brzy zase u dalšího dílu... Hej! Tak! A brzy zase u dalšího dílu. Naviděnou, naslyšenou.